Běžným pojmem pro miliony pracujících začalo být slovo cizího původu víkend. V létě se vodní plochy, jako tady na Lipně, stávaly místem nedělního odpočinku. Učili jsme se nově žít. Včera byl hezký čas, včera neděle byla, za týden bude lála. Na dovolenou se sem jezdí v zimě i v létě. Lipno. Tahle největší vodní plocha u nás nabízí spoustu možností, jak trávit volný čas. I za socialismu byla vítaným rekreačním místem a v přilehlých kempech bývalo hodně živo. Tu dobu připomene dnešní retro. Dnes vám řekneme, jak se stavěla Lipenská přehrada. Tady při tom maximálním nasazení pracovalo asi 7 000 lidí, přičemž tady došlo taky jako asi 42 úmrtím. Dozvíte se, jak probíhala rekreace na dohled železné opony. Bylo povinností kempního vlastně zapisovat všechno. Hlásili se cizí státní příslušníci, do prostě 24 hodin museli být nahlášený. A nestor jeho českého windsurfingu vám přiblíží zrod tohoto sportu u nás. Začali jsme všichni dělat ty prkna. A pak už, protože jsem konstruktor povolání, tak jsem víceméně jako zlepšil jak ten tvar, tak i tu technologii. Vodní dílo Lipno vyrostlo na Šumavě v 50. letech. Na jeho stavbě se podílelo několik tisíc lidí. Mnoha dalším změnilo život. A to nejenom těm, jejichž domy zmizely pod hladinou. Klínu modravých šumavských lesů teče Vltava. Po staletí odtékají její vody bez užitku do moře. Ani kapitalisté neuměli její energii využít. My však budeme s tímto darem přírody dobře hospodařit. Tady na Šumavě postavíme přehradu, která zachytí ohromné přívaly jarních vod, jež pak budou pohánět turbiny nových elektráren. Tato oblast v té době po té válce byla v podstatě koncem světa této republiky, protože zde prakticky nebyla vůbec žádná infrastruktura. Původní obyvatelstvo v podstatě bylo vysídleno. Pamatuju si, jak vypadala tato krajina. My jsme totiž bydleli s rodiči nedaleko a rádi jsme se chodili koupat sem do řeky, jakoby za hráz. Ovšem samozřejmě ta hráz tady nebyla. Za tou přehradou bylo jenom pár domů, většinou už starých a možná i nefunkčních, tak těm lidem to celkem bylo jedno, nebo dokonce to vítalo, že se tady něco postaví, že tady bude něco nového, že získají práci. Údolí u Lipna se staví nová přehrada. Vody, které tato přehrada zadrží, vytvoří jezero 6x větší, než je rybník Rožmberg. Horší to bylo v těch místech kus dál, když už se měla přehrada napouštět, tak například ve Frimburku tam bylo hodně, hodně domů zatopeno. Začalo se stavět nějakých 51. roce, se začaly bourat první budovy v nádrži, které měly být jako zatopený, začal se kácet les, začaly se stavět první cesty a přemísťovat například i hřbitovy. V 53. roce se začalo stavět samotné vodní dílo. Na silnici, která povede na hráz, pracuje nejlepší pracovník z celého staveniště, soudruh Kofron. Skromný a neúnavný pracovník. Tak ho znají soudruzi a proto ho s radostí přijímali do strany. Citlivě a dovedně řídí svůj stroj. V těchto nových domech nad přehradou budou bydlet dělníci ze stavby. Odtud každý den uvidí, jak poroste jejich dílo ke slávě jejich a celé naší země.
Po celé dobu výstavby tady při tom maximálním nasazení pracovalo asi 7 tisíc lidí, přičemž tady došlo taky jako asi 42 úmrtím. Samozřejmě určitou úlohu tady sehrál i alkohol a nedodržování nějakých těch pracovních postupů. Je třeba si uvědomit, že ty lidi by měli velmi primitivní pracovní prostředky, že pracovali s dynamitem, že pracovali v extrémních podmínkách. Tak začala stavba. Na povrchu zdánlivě běžná, ale v podzemí gigantická. Po revoluci v roce 1948 tady těch lidí, většina těch pracovníků pracovala z trestu, přičemž bylo takový zajímavý, že mužská populace se ženskou populací nesměla pracovat dohromady a nesměla být ani ubytovaná dohromady. Takže každý byl na jiném úseku toho díla. Bude zde zachyceno 300 milionů kubických metrů vody, která bude spadat kolmou šachtou, aby poháněla turbiny podzemní elektrárny. A v této hloubce je vybudována kaverna, ve které jsou umístěny dvě Francisovy turbíny. A od těchto Francisových turbín odpadá voda tunelem o délce 3600 metrů do vyrovnávací nádrže v Lipně 2. Tato obrovská jaskyně nie je divom prírody. Vylámali ji ľudia a vytvorili podzemný dom, taký velký, jako jsou priestory svetovického chrámu. Vodní dílo bylo dokončeno v roce, na přelomu roku 59-60, kdy byly postupně spuštěny obě dvě Francisovy turbíny do provozu. Jednou z výhod toho vodního díla, že bylo stavěno tak brzy po druhé světové válce, je to, že ty lidi ještě tenkrát uměli řemeslo. A na tom vodním díle je to opravdu vidět, protože absolutně s tím vodním dílem nebyly nikdy žádný technický problémy. V 54. roce v prosinci jsme dostali vyrozumění, teda, že ta přehrada se uskuteční. Tak nás zavolali na Krysy národní výbor do Loučovic, takže náš parák, kterou to bude pod vodou. Říkali, že by nám dal nějakou finanční odměnu za to. No. A táta říká, no ale to je to taky jako trapty. Lepší by bylo, kdyby nám nahradě barák postavili. Kde byl váš dům? No tak to bylo takhle tím směrem, no, ale tohle to ten barák, tady to byly naše sousedy, no. Ty vole, o něco vejš teda, no, a tím to teda zůstalo venku, no. No a přišel teda ten moment, že jste se stěhovali, a jak to probíhalo? No, byla voda kolem vás? Jsme se stěhovali prakticky 3-4 dny, no. Já byl na raniční chtě s otcem teda, ne, a s Vítoně, teda to zůstalo, to není potopení, ty část toho, ne. Říkali, Franto, chvátej domů, máš barák pod vodou. Říkali, nebyl mě tebe volové, ne? Tak to není pravda, ne? Jo, no skutečně jo. Už jako teklo do dveří, jo, už takhle, ne? Takže jste rychle stěhovali všechno? No tak už to potom, už ty fůry, ty poslední dvě fůry, teda to už bylo teda až. To jsme už se proudili ve vodě. Chodili jste se sem dívat ještě potom, než už jste se vystěhovali? No, ne. To bylo tak romanticky, ne? Romanticky, spíš smutný, ne? No, no tak, co nám postavil ten barák, ten je to trošku větší teda, no, ale stojí, no. A ten se vám líbil, ten nový barák? No, líbil, nelíbil, tak on byl tak, spíš taková stodola, ne? Nahoře nebylo nic, tak jsme si to vybodovali. Tak jsme tam makali 10 let jako blbavuny, ne? Udělali se nahoře místnosti taky a šili jaký zmodernizovali, no. A zaplaval jste si někdy na to místo a říkal jste si, tak tady já jsem bydlel. No je. To jsem kolikrát plaval na ostrovek, ne? Až z druhé strany, ale protože já jsem byl sportovec dost. Tady jsem doplaval no snad 30krát nebo ještě víc. Českoslovenští rekreanti znali jen jednu část přehrady. Ta, kde teď jsem, byla přísně střeženou hranicí s imperialistickou cizinou a sem nikdo nesměl. Za mnou je totiž Rakousko a tady v těchto místech byla mříž. Nejčastěji východní Němci se v noci tiše připlavali, mříž přelezli
a hurá za svobodou. Kolem Lipenského jezera na Šumavě tráví teď dovolenou 35 tisíc rekreantů. Při tak velké koncentraci lidí se vyskytují i turisté, kteří sem vůbec nepřijeli za sluníčkem a vodou. Téměř jedné třetině jezera byly nainstalované boje, které zakazovaly vstup na pravý břeh a celý pravý břeh byl v podstatě hraniční pásmo, kam nikdo nesměl. Takže v podstatě, i když já jsem se chtěl podívat na svoje pracoviště, to znamená cokoliv udržovat na pravém břehu, tak jsem musel požádat tehdejší PS útvar, aby mi tu návštěvu té lokality dovolil. A za podpory několika samopalníků, teda jsme se tam po nějaký době teda mohli podívat a zjistit, jaký mi to tam stavu. Tady byly věže na druhé straně, jezdily tady motorové čluny z PS, pohraniční stráží. No a kdo tam přijel, tak ho sebrali, odvezli na Plešné jezero, kde byla posádka, pak do Volár, no a tam ho vyhodili u nádraží. Takže dopadli, kdo tam přejel. Přehrada na Lipně je takové menší české moře pro ty, na které se letos doopravdická slaná voda nedostala. Konečně vody je i tady habaděj a ušetří se alespoň pneumatiky a benzín. A je-li hezky, je i tady slunečno. A je-li slunečno, lze i tady nabrat bronz, dobrou pohodu a odpočinek. Sem jezdili lidi z východního bloku, se prostě setkávali s západníma, protože jinde nemohli. Si sem přijeli s trabantem, postavili si stán a vedle najednou přibyl ještě jeden stán, jenže už na něm bylo napsáno Koleman, prostě nebo jiná firma. No a protože se to hlásilo, tak do 24 hodin Kempnej měl starosti, jak to tam napsat. Hlásili se cizí státní příslušníci, do prostě 24 hodin museli být nahlášený. Většinou za nima jezdili kontroly, takže prostě ten kontakt i s tou policií na hraniční tady byl. Vlastně nějaký velký družby v kempech taky nešly, pokud se ztrotilo víc lidí, už tam zase byl nějaký vyzvědač. Hlídali nás tady takzvaný vočka, jsme jim říkali, to byli takový provokatéři, kteří tady chodili po okolí a vyloženě čekali na to, až se někdo zeptá, kudy vede nějaká cesta kam, aby to mohli okamžitě udat. Byla tady v 80. letech velmi kuriozní záležitost, co se týče nějakého emigrantství, protože jistý americký pilot si dovolil s vrtulníkem z rakouského území vniknout na naše území a v podstatě z hladiny z lodiček vybíral Poláky a Enderáky a převážel je do Rakouska. Pak je z jedné louky v Dolní Vltavici, taky sbírá lidi a když tam přiletěl po pátý, tak ho teprve zjistili, že tam vůbec něco děje. Dobrý den. Můžete mi říct, proč jezdíte na Lipno? No je tady krásně, je tady sluníčko, voda. Navíc je tady zrovna pěkné počasí. Po kolikáte už jste tady? Poprvé. S čím to jste a s čím nejste spokojeni? No vysoké ceny v jídle, pro nás obyčejní lidi je to vysoký, a obsluha u piva. To taky se nám nelíbí. To využití té rekreace bylo velice úzký, to počasí na tom hrálo velkou roli a v podstatě sem ty lidi najeli jenom na to období toho léta, to znamená, že tady byly maximálně obsazeny ty kempy, tak 3 neděle, maximálně měsíc a pak postupně ta rekreace vymizela a zbytek roku naprostý pusto, prázdno, nikde nikdo. Třetina turistů, kteří v létě míří na jih Čech, dorazí až na břehy Lipenského jezera. V hlavních prázdninových měsících se tady vystřídá přes 250 000 návštěvníků, mnozí z ciziny, zejména z Německé demokratické republiky. Všichni se budou chtít najíst a napít. Lovkárna v Černé na Šumavě vyrábí také 2 druhy limonád s delší záruční lhůtou. Krumlovský pivovar, pokud bude větší poptávka po pivu na Uko 12, bude vařit víc 10-stupňového piva. Otázkou ovšem zůstává, jestli bude vůbec do čeho čepovat, protože zatím se jeví naprostý nedostatek kelínku. První vlastně takový větší kemp byl postavený v Černej, v Pošumaví, nebo teda na Jestřábí, kde se rozšiřoval. Na pláži potom vzniknul velikánský kemp, který už byl teda vybavený pro karavany. Já ještě jako svobodná, to už jsme tady bydleli, tak velice
často a ráda jsem chodila k vodě plavat, nebo také jsme si mohli půjčit tady z elektrárny kajaky nebo kánoje. Tak to bylo takový opravdu příjemný prožití léta. Ačkoliv hlavní sezóna tady začne až 3. července a přes prázdniny se to vystřídá přes 1000 nábytkářů i jejich přátel z NDR a Maďarska, není zotavovna ani teď bez hostů. Za osvěžením sem přijeli ze všech závodů Jetony důchodci, většinou ti, kteří letos se svou dlouholetou prací při výrobě kuchyní, pokojů, obývacích stěn a dalšího bytového zařízení končí. No a na rozloučenou jim a jejich rodinným příslušníkům věnuje podnikový výbor ROH týdenní bezplatný pobyt na březích našeho největšího moře. Pamatujete doby, kdy tady ještě vůbec třeba nebyl žádný jachtklub? Kdy jste sem přišel a byla tady jenom ta voda, vlastně žádné zázemí? To zázemí služeb bylo daleko, daleko horší, než na které jsme byli zvyklí z vnitrozemí. To byl to bez pochyby. Lidé tady byli opatrnější. To člověk poznal po prvních pár týdnech pobytu. Byla tenkrát v oblibě přes rameno. Jsme mu říkali, že bradlo, bylo to takové splinové masky taška. Hmm. A když jsem sem s tím přišel, tak se mnou kolegové nechtěli jít do hospody, protože mi říkali, že vypadám jak vočko. Já vůbec netušil, co to vočko je, a to byli oni základňáci, kteří v podobných taškách nosili ten napichovací telefon a hlásili podezřelé osoby. A takže jsem musel trochu změnit imidž a místo téhle tašky jsem začal nosit něco jiného. Aha. Abych nevypadal jako vočko. Ještě něco dalšího takhle, co si vzpomenete z těch věcí, které jste musel změnit nebo které vás třeba tady překvapily v této oblasti? No tak první takový náraz byl, když jsem přišel po škole, tak bylo léto a to tady žilo. Prostě bylo tady spoustu rekreantů a život tady byl a teplo, pěkné počasí. A na přelomu srpna a září jsme odjeli k našim a v září jsme se vrátili. A jako bychom se vrátili do jiného světa. Všude byla mlha, nikde ani živáčka. Když jsme šli po vesnici, tak ty oprýskané budovy tehdy vypadalo to jak nějaké ocelové město z Hrnovky. A tehdy moje řekla, tady nebudu ani měsíc. Ale přesto jsme tu zůstali. A čím to bylo, že jste takový jakoby městský člověk, se rozhodl změnit úplně kompletně svůj život a přestěhovat se na Šumavu, no, Lipno? Byla to kombinace dvou věcí. Jednak profese a bylo tady nádherné technické dílo, které je přehrada a elektrárna, které mě sem lákalo. A potom samozřejmě taková mladická naivní představa života dál od civilizace trochu a v té přírodě, což takových míst moc nebylo. Uh-huh. Jak to tady vypadalo tehdy? Na mě to vždycky působilo trošku drsně a ponuře. A to se mi právě líbilo. A trochu takové to tajemno té blízkosti toho zakázaného území, kam se člověk rád občas na černo i podíval. Chodil jste tam? Já jsem hodně běhal. No. Takže když jsem někam vyběhl, tak jsem tam často zabrousil. A nechytli vás tam nebo nekontrolovali vás tam? Kontrolovali mě xkrát, ale nechytli mě ani jednou. Aha. To by asi bylo horší. Říká se mu České moře. Slané sice není, ale podmínky pro jachting a windsurfing jsou tady ideální. První nadšenci brázdili zdejší hladinu na prknech a lodích vlastní výroby už před 40 lety. Všichni rádi jezdíme k moři, to už konečně patří k dobrému tónu všech suchozemců. My jsme si však tentokrát zajeli na Lipno. To byla největší vodní plocha vůbec v republice a tím, že v ploché krajině otevřená, tak vlastně foukají dost střídavý větry, který se tady točí a prostě pro ty jachtaře zajímavý problém, není to Máchovo jezero, je to moře. Na Lipně nebyl žádný oddíl jachtingu, žádné zázemí pro pořádání závodů,
Již od roku 64 tady byla pořádána Modrá stuha a několik mistrovství republik. A dělali to jachetní kluby z Prahy, z Českých Budějovic a také ze Spolany Neratovice. Náš jachetní klub vznikl v roce 1971. Ty možnosti nebyly na koupi nějakých továrně vyráběných lodí. Ani se ty tenkrát nedovážely, tak se dělalo všechno své pomocí. No a až ke konci zavedl v Neratovicích Václav Hudec výrobu dílů na lodě, čili byla to velká pomoc, včetně plánů, hlavně na třídy pro mládež, optimisty, kadety. A ty větší lodě se dělaly na kopitech, který se půjčovalo. Takhle jsme si museli pomoct. Na projížďku nás pozvali kamarádi z jacht klubu v Černé v Pošumaví. Kromě několika hotových tornád se pochlubili ještě jednou věcí. Společně tu pomáhají budovat první středisko vrcholového jachtingu a jsou přitom stejně nerozlučná parta jako na vodě. My jsme první závod dělali v roce 72 mistrovství republiky a proto bylo úspěšný, tak jsme byli v roce 73 pověřený technickým zabezpečením pro mistrovství Evropy, které se zde konalo. Velmi dobře vyšlo, jak z hlediska síly větru, tak z hlediska pěkného počasí a od té doby jachtaři si oblíbili toto místo a jezdí sem i na mezinárodní závody, které pořádáme dodnes tady. Tady, když zafouká vítr, je to skoro jako u moře, ovšem u malého českého moře. Ale vlny dokáže udělat pořádné. Poznali to i posádky na Pirátech, Finech, Jolách, létajících Holanďanech, Kadetech a jak se všechny ty lodní krásky jmenují, které se sem sjeli k mezinárodnímu závodu vodáků. Ze začátku jachting byl takový přístupný sport pro všechny, protože všichni jsme si stavěli lodě za poměrně malé náklady, většinou sobalových překližek, pak se sehnali lepší, mahagonový nebo gabonový, a plachty se šily, čili náklady na pořízení lodí a na provozování byly podstatně nižší, než jsou v současné době, čili to množství jachtařů bylo větší, než je v současné době. Jednoho dne přišel ke mně kamarád a přinesl časopis, kde byla malá fotka, jak stojí člověk na nějakým takovým předmětu. Nebylo toho znát, jestli je to prkno, a nahoru stál taková trojúhelníková plachta, stožár a vyhecoval mě k tomu, aby jsme to zkusili udělat. Protože tam byl popis, jak se na tom jezdí a jak je to krásná jízda, že je to hrozně zajímavý. Tak jsem skutečně udělal prkno, žádná sláva tedy, protože tam bylo dřevo kombinované s tím polystyrenem. Polystyren se napil vodou a stěžklo to, jo. Tak nebyla to žádná sláva, ale jezdilo to a naučilo se spoustu lidí, se na tom naučilo, protože bylo stabilní, velký. A začala taková éra toho chaotického stavění prken v jižních Čechách. Tohle je rahno, který jsem zkonstruoval jako originál v té době, kdy jsem začal jezdit. Já vyrobil asi 8 prken celkem. Jo. Vyrobil jsem dokonce tandem, to je prkno dvojitý, dokonce i jezdil na něm 3 lidi. V té době, kdy jsme začínali, tak to byl skutečně šlágr. A pomalu, kdo neměl prkno, tak nebyl člověk. Prostě tady se hemžilo spoustu prken. Přibývali jsme stále, takže jsme udělali nakonec takový dost silný družstvo těch jeho Čechů a jezdili jsme po závodech. Jo. Začal jsem jezdit v 45 letech závodně a vydržel jsem u toho závodění poměrně dlouho, ale naposled jsem si sjel už jen pro sebe a rekreačně, když mi bylo 74 let. A mám na to moc hezký vzpomínky. A to, že jsem jel v 74 letech, jsem si vlastně splnil svůj sen, abych se směl dostat na druhou stranu Lipna. Tam jsem si lehnul a vyžíval jsem si prostě, že
jsem jaksi svobodný člověk. Jezdili jste na Lipnu na dovolenou, do jakých míst a jaké zážitky jste si z tohohle nádherného kraje přivezli? Napište nám na www.retromanie.cz. Mějte se hezky a za týden na viděnou.